dámy a páni, hostia, dobrý večer, prváci a druháci, čau. Milí prváci, dnes budete mať naozaj rušný večer. Čaká vás totiž prvá skúška na jaderce. Do spoločenskej kompatibility a základov socializácie. Sice nie za kredity, ale tí z vás, ktorí ňou prejdú, tak si rapidne zvýšia šance na prejdenie prvého ročníka. Sme radi, že vás tu môžeme privítať v tak hojnom počte. Báli sme sa, že plagátom na to ale tak nebude dosť. A priznajme si to, náklady sa nám aj tak nevrátia. A ďakujem, že ste prišli. Konkrétne by sme sa chceli poďakovať dekanovi profesorovi Čechovi, prorektorovi, docentovi Petráčkovi, profesorovi Jeksovi, Suní a AVC Studiu Strahov za podporu pri organizácii tejto našej akcie. Niektorí z vás vývo barovi. Viem. Je to ironia, že dnes večer moderujú dva Slováci. Ale keď my sa máme s našimi bratmi Čechmi tak radi, že nám dobrovoľne prepustili tieto miesta. Mali taký zvláštny pocit, že keď nám to nepôjde, budete sa smiať. Keďže je to pre nás veľká čest a keď sme sa pred 2 mesiacmi dozvedeli, že budeme moderovať, tak sme sa dohodli, že sa do toho pustíme s rovnakou verbou a venujeme do toho rovnako veľa času ako každej našej dôležitej práci. Takže včera neskoro večer sme si kúpili 2 plechovky Red Bullu a pustili sme sa do toho. Mimochodom, keby ste nám nerozumeli, nezúfajte. Analýze nebudete kolektívne rozumieť všetci. S vašim čerstvo nadobudnutým vysokoškolským vzdelaním budete môcť nechať za sebou takých výhodelcov, ako je Bill Gates, Steve Jobs alebo Mark Zuckerberg. Priznajme si, že Zuckerberg vymyslel Facebook, aby sa porozprával s holkou od vedľa, čo dosť pripomína riešenie problému typického jaderníka. Vaša trikulácia vám má navodiť pocit, že vstupujete do prvého ročníka ako oficiálny jaderniak. Čo si budeme hovoriť, praví jaderniaci budete až po tom, čo zložíte skúšku z analýzy 2. To sa pošta, teším sa na prosincový termín. Toto je ten čas, kedy by ste sa mali dozvedieť všetky potrebné informácie, ktoré vám nikto nepovie. Napríklad toto po nás nechceli, aby sme vám povedali, ale na mechanike sa dá trochu odpisovať. Veta 20 je dôležitá, aj keď sa tak netvári. To, čo sa naučíte na písomke, to, čo sa nenaučíte na písomke, zaručene bude. To, čo tam bolo 3-krát po sebe, tam bude aj 4-krát. A ak sa to tvári, že tam má byť čiarka, tak tam pravdepodobne aj bude. A podobné triky, ktoré vám pomôžu prekúsať sa týmto semestrom. Pamätám si, keď sme tu pred rokom sedeli a nútili nás pozerať sa na túto divadelnú hru. Nemohli sme si odpustiť vrátiť vám to, ako sa to patrí. Našou úlohou bolo v podstate uviesť to, čo príde za malú chvíľu a ten ďalší bod programu. Naša úžasná hra Adventorov na motivy príbehu Indiana Jonesa. Pričom zdôrazňujeme, že podobnosti s reálne existujúcimi alebo filmovými postavami sú čiste náhodné. Potom, keď budete pasovaní zlatým integrálom, odporúčame vysloviť korpusom ne perseverare presne v tomto rozsahu. Ak to totiž spackáte, profesor X si vás zapamätá, ale na druhú stranu, ak to viete celé, tak si vás zapamätáte ešte tiež nebudú. Na záver by som vám rád sdelil, že jedna z najdôležitejších vlastností na tejto škole je určite vytrvalosť. Každému z vás sa môže stať, že nespravíte nejakú skúšku, nedostatok času, nedostatok spánku, nedostatok vôle, nedostatok piva, hoci aké pohody. Dôležité je zobrať si z toho naučenie, schopiť sa, vziať do ruky zbytky zdravého rozumu a pevnej vôle, ktorá vo vás po tej deprimujúcej skúsenosti u asistenta pitlička ostala a skúsiť to znova. Všetko sa dá, keď sa chce. A tak, ako budete dneska piť jedno pivo za druhým, musíte rátať 10 za 10 príkladov zo zbierok a investovať hodiny času, aby ste spravili tak ako túto, tak aj každú ďalšiu skúšku. Teraz prosíme o pozornosť, lebo nastupuje príhovor dekana profesora Čecha. Ďakujeme. Ďakujeme. Dobrý večer všichni. Tady jsme vyslechli úvodní slovo, já budu teda velmi stručný. Já jsem velmi rád, že se dnes zase tady v tak hojném počtu setkáváme. A chtěl bych poděkovat tedy vašim starším kolegům, kteří tady toto všechno zorganizovali.
No a tedy tady mě kolegové nadráli, protože jsou to dva Slováci. Já přesto, že se jmenuji Čech, tak jsem také Slovák původem. Takže máte tady dneska tři Slováky a je nás tady více. Nejmenoval bych další. Takže, vážení, protože je to bažant regulace, ti nejdůležitější, kterých se to týká, jsou právě naši studenti prvního ročníku. Takže já bych chtěl jim říci pár slov. Máte za sebou už několik měsíců u nás na fakultě. Už jste jistě poznali, že to není procházka růžovým sadem. A věřte, bude hůř. Tady kolegové už to naznačili, já jsem předpokládal, protože historicky už několik bažant regulací je vždycky ukázka, jak to vypadá u zkoušek a pochopil jsem, přestože neznám přesně program, tak jsem pochopil, že to bude i letos, jestli dobře jsem to pochopil. Takže neměl bych to říkat, ale student není živ jenom studiem a proto máte dnes takovýto večer. Jinak od této chvíle, už od zítřka se tomu studiu hodně věnujte, protože, jak jsem řekl, bude hůř. Takže, abych to příliš dlouho nezdržoval, já bych vám chtěl nejen našim prvákům, ale všem našim studentům popřát hodně úspěchů ve studiu, popřát hodně Aček, Bček, Cček a žádné F-ko, ale bohužel to je celkem nesplnitelné přání na naší fakultě. Takže přeji hezký večer. Děkujeme pěkně. Já bych teraz poprosil zástupce Študentské unie, aby přišli na pódium a povedali nám pár slov. Tak, děkuji za slovo, já vám teda za Studentskou unii taky rád popřeju dobrý večer a myslím, že se máte všichni na co těšit. Nebudu to moc zdržovat, jenom bych chtěl říct, že dneska máte obrovskou šanci, teda hlavně vy prváci, který je tady asi doufám nejvíc, potkat se s lidmi, který za první vás budou v tom studiu doprovázet a za druhý dobrý si zapamatovat. Takže kromě toho, že tady k vám promluvil docent Ček jako váš děkan, tak tady máte spoustu druháků, který vám budou předvádět, jak se tady studuje. A na vás je, abyste s nima navázali kontakt a získali od nich nějaký dobrý rady, až budete třeba v jejich zkouškovém, ve kterým jsou oni teď, tak se vám to bude hodit. Tyhle ty různý sociální interakce, jak se tomu dneska moderně říká, zaštiťuje takzvaná Studentská unie. Já jsem její předseda a spousta lidí tady v sále jsou členy Studentské unie. Být členem nic nestojí, to prostě jenom se zapíšete nějakou mailovkou, budou vám chodit jednou za čas nějaký spamy a budete mít spoustu nových kamarádů a známých, který vám můžou pomoct nějakým s tím studiem. A kdybyste se náhodou nudili, tak se můžete buď to zúčastnit takových akcí jako organizátor, nebo si vymyslet klidně nějakou svoji. Ale já jsem slíbil, že to nebudu zlišovat. Takže bych rád pozval na pódium ještě další velmi důležitou osobu, kterou si musíte bezpodmínečně zapamatovat. Těch osob se tady bude ještě míhat několik, velmi důležitých. A tou osobou je náš tajemný pan inženýr Dobrána, takže já poprosím, abych nás tady navštívil. Totiž jako Studentská unie, jakž takž fungujeme a ty lidi se tam mění a různě se to furt převaluje a dýchá, ale pan tajemník zůstává na tom s tím štítem prostě vpředu a on vlastně tím štítem zaštiťuje tu naši Studentskou unii a my jsme se bez něj nikam nehli. Takže já bych mu chtěl rád poděkovat za to, že nás má tak rád a že je tak nápomocen. A poprosím své slyšné asistentky, aby se prodrali. Teď pan tady vypadá překvapen. Já nech se představit, tak to vytěčku, to se prostě nedostává. Takže moc děkuji. Tak je to divný, že když se chlapovi dává kytička, ale
Já myslím, že je na čase prozradit prvákům, o co dá, že jo, nebo vlastně. Pan tajemník totiž se zželel nad studenty herci, když na našem tradičním plese se hrálo divadlo a on viděl, že tam chudáci popijí od vodu a tváří se, že jsou hrozně opilí. Tak vymyslel, že jim dá prostě takovýhle krásný demižón, ale on jim ho dal plnej slivovice. No ale milí studenti slivovice vypili a pak mu ten demižón mu přinesli na mažetrikulaci prázdnej. No a v zápětí teda pan tajemník se toho ujal velmi, velmi svérázně a on ji zase doplnil na další fuzi zase přines, tedy do doplněnou. A to do té doby z toho je taková krásná milá tradice. A my jsme letos přemýšleli, nebo teda já, aby to nebylo takový fádní, že teda dáme panu tajemníkovi demižón, tak jsme mysleli, že mu dáme vázu. Tak prosím tady slečny asistentky. Takže jsme vymysleli na přes rok využití pro demižón, než přijde v Ránovice. Pernu, upřímně děkuji, potěšili jste mě strašně. Dojali jste mě. Tak asistentky mi uprchly, už není na co koukat, takže já už to opravdu nebudu zdržovat. Poprosím teda zástupce druháku, ať se toho ujmou a přeju vám, ať se hezky bavíte. Za malou chvíli bude následovat už vzpomínaná hra, takže bez dalších formalit bych poprosil potlesk pro našich spolužiakov a hercov.